Dobrý večer, je 13. února 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 35. 18. 63, 62, 56, 76, 45, 32, 58, 79, 25, 52, 7, 60, 67, 50, 44, 10, 23 a číslo 47. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 868, 869. Výhercům blahopřejeme, mějte se hezky a naviděnou.